Otevřeno, zavřeno. To jsou dvě soutěžní kategorie, kterými otevřená společnost oceňuje přátele a nepřátele svobody informací a otevřenost veřejné správy. Podle poradce společnosti Oldřicha Kužílka byl letošní ročník bohatý na absurdní případy. Úřad Karlových Var, magistrát, stavební odbor nebo stavební úřad a prostě řekl, že on nebude dodržovat zákon a 6krát vydal vadné rozhodnutí a 6krát mu ho museli nadřízené orgány zrušit. A právě stavebnímu úřadu v Karlových Varech porota udělala cenu za nejhorší přístup k informacím. Stavební úřad se samozřejmě řídil stavebním zákonem. Radovat se naopak mohla obec Semily. Snažíme se o maximální otevřenost, a to skrz internetové stránky, skrz setkávání s občany a skrz městskou kabelovou televizi. Letos poprvé měla možnost udělit ceny kromě poroty i veřejnost. V kategorii otevřenost vítězila obec Němčovice. Online přenášíme zasedání zastupitelstva obce do domácností. Ceduly zavřeno si naopak odneslo Ministerstvo pro místní rozvoj. Je evidováno asi 20 stížností, na které ministerstvo vůbec nereagovalo. Ministerstvo pro místní rozvoj prošetří konkrétní připomínky a zcela jistě zjedná nápravu. Podobná soutěž se koná ve 30 zemích světa.